Dobrý den. Aplikace pro chmel vám poskytne spolehlivé rady, kdy zavlažit chmelnici a kdy naopak šetřit vodu. Plzeňský prazdroj cítí zodpovědnost za mnohem víc než za samotné vaření piva. Díky jedinečnému úsilí plzeňského prazdroje je celá aplikace pro chmel k dispozici pro všechny chmelaře zdarma. Začněte na portal.prochmel.cz. Zvládnete to i na mobilu. Jednoduše naskenujte QR kód. Můžete pokračovat i na svém počítači. Odkaz najdete v komentářích pod videem. Vyplňte své jméno a e-mail. Vyplňte také základní údaje vaší firmy. Jakmile stisknete tlačítko, bude první krok vaší registrace hotový. Potřebujeme 1 až 2 dny na schválení vaší registrace. Vy si mezitím můžete připravit pár čísel, které budete v aplikaci potřebovat hned na začátku. Bude to hlavně LPIS ID čtverce, zkrácený kód, loňský výnos a obsah alfa-kyselin. Brzy vám pošleme e-mail s potvrzením a odkazem pro přihlášení do aplikace. Své heslo si zvolíte snadno. Hned se rovnou do aplikace přihlaste. Vy i aplikace tak budete připraveni k nastavení vaší chmelnice. Nastavení zvládnete ve 3 podobně jednoduchých krocích. Pojďme hned vyplňovat první kolonky. Ty důležité jsou LPIS čtverec a zkrácené ID. Oboje poznáte podle tvaru na obrazovce. V dalším kroku aplikace sama z dat LPIS čtverce získá zeměpisné souřadnice i rozlohu vaší chmelnice. Výběr nejbližší meteostanice také snadno potvrdíte. A jsme skoro na konci. Přesuňme se k poslednímu kroku. Aplikace potřebuje znát stáří rostlin. Typ závlahy zvolte z nabízených možností. K dispozici je i volba pro takovou chmelnici, která závlahu nemá. Zadejte loňský výnos a obsah alfa-kyselin vašeho chmele a také váš cíl pro letošek. Stiskněte zelené tlačítko a vaše chmelnice je v aplikaci založená. Ať vám roste.